večerek. Takže ahoj. Čau. Takže jsme chtěli natočit nějaký video, ale vůbec nemáme téma. což je trapný. Hodně trapný. No. Začátečníci jsme. No. Běž, Lizinko. Ahoj. Miláčku, zůstav. No, že bychom byli rádi, kdybyste nám do komentářů napsali nějaký téma. Že tam nebude nějaký takový ty, jakože takový ty. No. Jsme. Co jsme? Beliebers. Beliebers. No. No. Až dost pojetý na to. A Víš, že tady děláme reklamu Lays. to nebude snad vidět. Co jsem chtěla říct ještě? Že se strašně moc těšíme na tábor. To je skvělý. To určitě Ale bude, úplně strašně. každýho to bude určitě zajímat, Jo. víš co? To jo, no. Tak mohlo by. Když už nemáme žádný téma. No, tak si to vzít. Ještě něco? Že vás máme všichni rádi. No co? No, tak já mám ráda každýho, víš co? Ale jako uvědom si, jak se prosovala ta má holčička, že jo, se jenom nalíčila. Hned je Malá všude. holčička. No, jako já nevím, kolik jí bylo, 10, jo. Jaká? nevím. Já nevím, jakou myslím. To je jedno, pak ti to pustím. Něco jsem chtěla říct. Zapomněla jsem. Jo, ne. Ale že Jestli tady to dáme na YouTube, tak budeme hodně pošahaný. Vsaď se, že tam bude shlédnutí možná tak jedno naše. A to bude možná tak všechno, jako. jo, já mám ráda každýho. Někoho mám ráda u sebe. Někoho, komu se ráda. Ne, ještě jednou. Mám ráda každýho. Ty vole. To je trapný. Ještě jednou. Já to neřeknu. My jsme velice sexy, dvojka. My jsme tak sexy jako Aisha Clark úplně. Dělám si srandu, to je jedno. Teda jako, já třeba bych chtěla být jako ona. Zapomeňte nám napsat, že jsme úplně vypatlaný krávy a namyšlený píči, jo. Jo, no. Budeme hrozně šťastný. Můžu už to říct? Co? To s tím mít. Prosím tě, Daisy, mi tady špiníš bejsku. Ježišimarja, mám na mluv, no. Čuču, koreda. No. Pamatuješ na táboře? Jak jsem musím dala ten klobouk. Jo, no to. Jsem se připadala úplně strašně kruťácky. Máš každýho ráda? Ne, Ne. Já jo. Víš proč? ne. Už to konečně můžu říct. No, No, takže já mám ráda každýho. Takže. že tam možná nebudeš vidět, anebo tam nebudu vidět já, anebo tam bude vidět jenom ta studna. No, nevadí. Takže. Naše otravné hlasy jsou slyšet, takže to je v pohodě. No. Někoho mám ráda u sebe. U sebe. Netlam se mi. Někoho mám ráda od sebe. A někoho bych nejradši praštěla lopatou. To je tak všechno. mohla, no. A pak jsou některý lidi, který ráda ignoruju. A který ignorují mě. Napřed. Nebudu tady říkat příklady. No, to je pravda, no. Tak jsou taky lidi, který miluju. Nám porozumí pouze Češi, Slováci maximálně, kdyby jsme mluvili trošku anglicky. No, tak anglicky slibujeme
když tam bude minimálně 10 shlédnutí, tak natočíme anglický video. A na něm, když bude 20 shlédnutí, tak slovenský. A pak Ty vole, já slovenský neumím. slovensky, já normálně, když prostě chci, tak mluvím furt, jak jsem ti to říkala. Jo, ale já to nevím prostě vyslovat, jako... Anglicky Google překladáč a už to pojede. Jo, no. Jako, nechci se zase jako vytahovat, že umím angličtinu, právě proto to svádím na překladač. Pejč máku. Takže, proč nemáš tuhle sexy písničku? Protože je z Tábora. Protože je taková sedlácká. Nepovídej. No. Tohle má dobrý refrén. Tohle mi připomíná léto. Strašně, no. Dej tam něco novýho. No. Takže, to je asi všechno. Dobrá. Což je teda, no tak počkej, takže nejdřív si ukaž ty tvoje legíny. Ježiš, nebudu si tady ukazovat, jo, prostě. Sexovský. Protože jak vidíte, tak tady Verča je strašně sexy. Můžeme tady udělat seznamku. Ano, ovšem. Tak, a já myslím, že bychom to nějak mohli zakončit, takže... Takže teď ty. Takže, ne, to Ale Kendia. takže tady máš zase brášku. Viděla to, jako byla vyskočila. Jo, už jdem. Už Viděla z Candyho, jak to byla vyskočila. už totiž musíme na párky. Již jdem. Jaký zas kolečko. Ježiš, tak to řekni normálně, ne? Neři se tady rozsuď. Mini pizzu si mám ještě udělat. No, skvělý. Proč mi tak říkáš? No. Kendio, pojď sem. Takže. Pojď. Ahoj, mějte se hezky. Děkujeme vám, jako na každém videu. Děkujeme vám za Netrapči. Říkám, ty vám tak tady mluví a ty tady o toho netrapči, ty vada, jako promiň, ale děkujeme za Tak sklenutí. se na to podívej, ty. Takže, Tady se odebírá. Ježíš, Davide, nech toho. Chudák se bojí. Takže, víš co? Pojď sem, počkej, Ahoj. Jo, mám, ne, ještě ne, já jsem se nerozloučila. Ne! Že to je Candy. Už vypadá. Miláčku, já tě taky miluji. Můžeš pozdravit. Takže čau a díky za všechno, protože jsme úplně trapí, takže radši se na to ani nekoukejte, ale to říkám možná po. Růzaděs, tak čau. Čau. Tak to stopuje.